Jako malý kluk jsem chodíval sem na Spartu se svým tátou a dědou sledovat zápasy. Vždycky tady byla vyprodaná hala, perfektní atmosféra a vzpomínám si, co se mi teď vybavuje na lineu a doležal hrdina Volek, který v té době tady hráli prim a hráli úžasně a já jsem si vždycky přál být jako oni a jsem rád, že se mi to podařilo. Sparta vždycky měla ty největší cíle a vždycky to byl titul a já jsem strašně rád, že se mi to podařilo. Vyhráli jsme ho tady 4x a vedle titulu mistra světa je to největší úspěch mé kariéry a nikdy na to nezapomenu. Spoustu sezon jsem strávil v zahraničí, ale vždycky jsem se strašně rád vracel domů a jsem hrozně rád, že vždycky jsem se mohl vrátit do Sparty a vždycky to bylo pro mě volba číslo jedna a děčím Spartě za to, že jsem měl tu možnost se sem vždycky vrátit. Na Spartě jsem vyrostl, znamená pro mě strašně moc. Nezapomenu na vítězný zápasy, na 4 tituly, které jsme tady dokázali, na skvělou partu, kterou jsme tady vždycky měli. A na Spartě hrajou obě moje děti dneska hokej a trávím tady strašně moc času a potkávám tady pořád svoje spoluhráče bývalý a současný. Takže víceméně to beru jako rodinu a nikdy bych Spartu za nic nevyměnil.